Ok, to není dobrý. To není dobrý. Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixolores a já vás vítám u dalšího dílu Stardew Valley. Minule jsme se přidali k žebříkářům, aspoň ze začátku jsme tak nějak začali žebříkářskou misi, jak tomu budeme říkat. Takže už můžeme do dungeonu. Už máme tu možnost využívat meč a jít do dungeonu. Ale ještě bych osobně řekl, že bychom tam neměli chodit. Vzhledem k tomu, že moje energie je mírně pod půlkou a pokud se nebudu dávat pozor a nevyspím se pořádně konečně, tak zůstane pod půlkou ještě nějakou dobu, což nechcem. Ale budu se snažit, abych se teďka vyspal konečně trochu normálně. Takže, ačkoliv budu dělat nějaký uklízení, tak doufám, že se vyspím správně. Takže stačí dávat bacha na tenhle ten měřáček a budete dobrý, všechno bude dobrý. Dobře se vyspím do Zlatova. Do Zlatova? Jo, budeme říkat do Zlatova. Jak ses vyspal? Až se vás někdy někdo zeptá, jak jste se vyspali, tak musíte říct, že jste se vyspali do Zlatova. To se možná i říká. Říká se to. Řekli jste někdy, že jste se vyspali do Zlatova. Prosím, potřebuju to vědět. Je to pro mě teďka důležitá informace. Tak, zalijeme naše rostlinky. Uložíme si věci do truhly. Budeme se normálně krásně vyspat, abychom mohli další den jít do dungeonu. Jo, já vím, že je 10. Too bad. Prostě konec cesty, konec dne. Level 1 farming, watering can proficiency, plus 1. Perfektní. Můžu zalívat trochu líp. A to znamená, že je to dobré. 20 z 28 lidí. Já chci říct, to není tak strašný na jednu stranu. Raising animals, build a coop. Reach farming level 1 and craft a scarecrow. OK, explore the mine. Reach level 5. Craft a scarecrow, to bych mohl technicky za to zvládnout. A wood, coal, fiber. Kolik toho mám? Fiberu mám dost, wood mám dost, coal nemám asi dost, že ne. Já mám, jeden coal stačí. No, perfektní. Perfekce, postavíme ho hezky sem. Hodný. Zůstaň hlídej. A my se půjdeme podívat dolů, hluboko do dolů. Dolů do dolů. Perfektní. Třeba se i někam dostaneme. Potřebujeme se dostat do úrovně 5. Pokusíme se dostat trochu hlouběji. Zkusím se dostat možná i do té základní úrovně 10. To by bylo takový pěkný pro dnešek, kdybychom se dostali aspoň nějako hluboko. Neříkám úplně perfektně a úplně perfektně dolů. Třeba 50 levelů, což je podle mě naprosto nemožný na poprvý, ale ne, jako když tohle to řeknu, když řeknu, že je něco nemožný ve hře, tak nějaký hráč, nějaký speedrunner to určitě zvládnul a já jsem imbecil. Budeme ignorovat to, že jsem si sebou zapomněl vzít jednu z velmi důležitých věcí do něčeho, čemu se říká v angličtině mine. Because I don't have the thing that is required to mine. Přesně mi chybí krumpač, abych mohl kopat jaksi. Což je trošku důležitá část. Ale vzal jsem si meč, takže mohl jsem třeba mlátit mečem do toho kamene, dokud by se nerozbil nakonec. To by byla taky jedna z možností. Budeme dělat, že kdybych se fakt hodně snažil, tak bych se nakonec prokopal mečem někam. Chci dostat meč lepší. Hlavní věc, první věc prostě, co chcete udělat, je dostat normální meč, protože tohle to je tak trochu k ničemu. A popravdě nový meč není ani zas tak drahý v téhletý hře, jo, takže tam bychom se mohli dostat v celku i brzo. Takže půjdeme prozkoumat trošku naše
těžiště, aby jsme mohli konečně být pravý žebříkář, jak se sluší a patří. Už můžeme kopat, už se můžeme někam dostat, potřebujeme najít cestu dál. Kašleme na slezy, kašleme na všechno, snažíme se jenom dostat dolů. Potřebujeme se dostat do levelu 5. A očividně nemám vůbec žádný štěstí, perfekce. Jdeme dál, pokračujeme dál. Ne, nech mě. Huš, ne, pryč. Ne, zůstaň hodný. Aspoň máme nějaký kopr, já prostě chci říct kopr. Máme kopr, vypěstovali jsme kopr úspěšně, dobrá práce já. Máme konečně nějaký CU, kuprum, co je kuprum? Měď. Pojď. Výhoda je, že občas můžou vypadnout dveře i z těch slimů. A pokud jsem dobře vědom, tak pokud vás nezraní přímo, jako se teďka povedlo mně, tak švihání mečem nebere žádnou energii, což mi hodně pomáhá v tom, abych se dostal do toho zaslíbeného levelu 5. Krystal. To je to, co se mi líbí. A především hodně toho bronzu. Perfektní. Řekl jsem bronzu. Proč jsem řekl bronzu? Já radši nebudu nic překládat. Já budu prostě říkat kopr. Abych se nestrapnil. Protože bronz se řekne bronz. Nebo s tou výslovností. Bronze. Bronze, silver and gold. Tohle je úroveň kolik? 6? Perfektní, takže jsme se dostali úspěšně do úrovně 5 a splnili jsme tím náš subquest. Pojď. Tak, máme splněný tohle. Dostali jsme advancement za to, že jsme se dostali dál. Yep. Reach level 40. Tak a na poprvý v žádném případě. Bez jakýkoliv šance. Bylo by to na jednu stranu cool a na druhou stranu podle mě nemožný. S mým stylem hraní určitě. Hleda, že bych měl fakt hodně velký štěstí a dveře by se objevovaly převážně ze slimu, což by bylo skvělý. Ale v tu chvíli bych musel nekopat ten kopr. Protože tím si tak trošku strhávám tu energii postupně. A zase šance, že dostanu jak ten kopr, tak i otevřený dveře dál, což se mi teďka nepovedlo, ale šance tam je. Takže kdo ví? Nic. Tady. Level 7. Potřebujeme se dostat na tu desítku, abych měl pro tenhle ten den hotovo, řekněme. Úroveň 10 znamená úroveň výhra. Přesně. Pojď, dej mi dveře. Dvere. Nebo teda, nevím proč říkám dveře, ale chápeme, co myslím. Prostě cestu dolů, cestu dál, pokračování. Taky možnost, hádám. Prostě je tady, prostě se nachází už přímo tady. Nemusel jsem vůbec nic dělat. Pojď, udělám si z tebe zelený vývar. Co ty? Dveře? Budeme tomu říkat stejně dveře, i když vím, že to je prostě žebřík dolů, cesta dolů. A možná bych tomu měl říkat žebřík, přeci jenom jsme žebříkáři. V tu chvíli bych měl říkat žebřík i když já nejsem. Začnu tomu říkat žebřík, až se stanu oficiálním žebříkářem a do té doby to budou dveře. Jednoduchá výmluva pro chybu, kterou jsem dělal celou dobu. Moment. Udělal jsem něco špatně? Tady. Au. Pojď.
Pojď. Perfekce. Pojď, pojď. Ty vypadá jak pánek, párku, pojď sem. A way down has appeared. Kde? Tady, perfektní. Tyhle ty levely jsou ty, kde musíte vyzabíjet všechny nepřátelé a dostat se dál díky tomu, že zabijete ty nepřátelé. Ale občas se dají některý strašně snadno přehlídnout, fakt že jo. Tady to byla čistě moje chyba, jo, že jsem se nechal nachytat na tom písku. Ale občas to může být problém. Především v těch větších levelech, když to pak musíte prozkoumávat. No tak. Kytičko. Šup. Šup. Perfektní. A úspěšně jsme se dostali na úroveň 10, což je dobrý. Znamená to, že jsme dostali krásné boty, které vyměníme za sap. A mám prsten. Ha. Kde jsem ho vzal? Jsem se ani nevšiml. Prsten a boty. Jsem připraven na další cestu. Můžeme pokračovat technicky za to s klidem a pohodou dál. Stačí, když se mírně najím. A naše cesta může pokračovat hrdě, hrdě vpřed. Uhní. Můžeme pokračovat hrdě dopředu zabíjet kamenné kraby. Nebo co to má být? Budeme dělat, že to je krab. Když nejspíš není. Nějak moc nožiček odpadává na to, aby to byl krab. Ale technicky za to je to krab. Ha. Měl jsem pravdu. Nemůžete říkat, že nevím nic o biologii. Poznám kraba, když ho vidím. No tak. Ha. Yeah, boy. Takhle se možná i dostanu do toho levelu 20, když se budu fakt hodně snažit. Díky tomu, že tady mám tenhle ten level, kde musím zabíjet. Ok, a ještě je druhá možnost, a to je, že umřu. Ajajaj, to nevypadá dobře pro mě. Tak, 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 tak. Umři, umři. Pojď, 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 pojď. Můj dialog se zmínil jenom čistě na rozkazy. Pojď, dělej, uhni. Nedělej. Cesta dolů se neotevřela, ještě pár nepřátel zbývá. To zvládnem. Dostaneme se na level 20. Beru zpátky, nedostaneme se na level 20, rozhodně ne. Ne, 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 uhni. Moment, tak to už je tady Tak ne vždycky musíte očividně zabít všechny, dobrý vědět. Nech se zabít. Ty taky. Nech se zabít. Ty ne. Nech mě. Ty nech se zabít. Ne. Jeden z vás otevře cestu ven, já to vím. Já to čekám. Já to cítím. Moje kosti říkají ano. Se nechci dostat na ten písek, protože vím, že na tom písku se bude objevat ten párek v rohlíku. Otevřela se cesta? Neotevřela. Já vím, že se můžu bránit, ale moc to nepoužívám, protože vím, že to fungovalo docela na nic. Vím, že bránění v téhletý hře nebyl úplně nejefektivnější způsob, jak se posouvat dál. Boha, jo. Ten krab mě taky nechce nechat bejt. Dobrý. Inventory full. Můžu sníst toho kraba prostě? Ne. To dává smysl. By bylo trochu brutální, kdybych mohl prostě sníst jen tak syrovýho kraba, ale kdo ví. Třeba by to bylo plný proteinu. Ok, jsou tady dva párky v rohlíku. No tak. Nic. O můj bože, ono jich je tady víc. Au. Udělej mi cestu párku v rohlíku. Nebo jich tady není víc. Fajn. Cherry bomb to by k ničemu. Tohle. Tak a teď potřebujeme vzít ten risk. Nebo možná ne, možná stačí rozbít ještě trávu? Ne. Ok, vezmeme risk. Musíme prostě kopat náhodně. A je, ok, dobrý.
To ani nevím, co dělá popravdě. Když to zezelená, tak asi nějakým způsobem to nebude dobrý. Nevím přesně, co to dělá, ale něco určitě. A to není to, co chci zkoušet. Nech se zabít. Nemůžu tě zabít. Ok, beru, chápu. Byl jsi za kamenem. Za kamenem máš high ground. V pořádku. Come on, otevřete mi cestu, boys. Jsou tohle produkty od Georgi? Basic retaining soil. Ok, beru to. Ne, v pohodě. Já vezmu všechno, co najdu. Krom věcí, které nepotřebuju. Párky? Párky. Samozřejmě, že párky. Pojď, dej mi cestičku. Au. Tyjo, já tady chcípnu. To není dobrý. Já... Na jednu stranu dělám blbosti a na druhou stranu já jsem skoro mrtvý. Ok, to není dobrý. To není dobrý. Yes, my name is Jeff. Jeff, wake up. To je skvělý. Díky, Linusy. Dík. Příště si budu dávat větší pozor, o co jsem přišel. Free items. A ne, můj topaz. Topaz a 3 kvarci. 355 goldů v háji. Už jsem dostatečně dobrý průzkumník, abych dostal lepší meč, pane šéfe. Já jsem se snažil, ok, dostal jsem se do levelu 15 na svůj první pokus, skoro. Dostal jsem se do levelu 14, mám pocit, než jsem umřel málem. Ale to neznamená, že jsem špatný průzkumník. To jenom znamená, že jsem odvážný hrdina, který se obětuje proto, aby pokračoval dál. I přesto, že se zdá, že nemá šanci. Tak tomu budeme říkat. Jsem hrdina za to, že jsem se obětoval. Obětoval jsem svoje zdraví a svoje bezpečí proto, abych se posunul. A to je to, na čem by mělo záležet. Jenomže nezáleží. Samozřejmě, že ne. Oh, hello. Dobrý ráno, ahoj, všiml jsem si, že jsi rozbíjel nějaký šutry a našel jsi další šutry, to je dobrý. Pokud chceš dostat z těch šutrů další šutry, tak budeš potřebovat pec. A já mám návrhy na to, jak udělat pec. Tady máš, udělej si vlastní pec. Learned how to craft a furnace. Pec ti dovoluje dělat kovy třeba a ty pak můžeš použít na další kraftění nebo stavění nebo upgrady. Nezapomeň si přečíst ten dopis. Jakmile uděláš pár koperbarů, tak stav a vylepši si věcečky. To by se dalo. Dobrý, děkuju. Děkuju za pomoc, děkuji za podporu. Deeper in the mine, rich level 40, to furt je tohleto. Ale craft a furnace. Craft a furnace. Co potřebuji na furnace? Copper ore a stone. Mám 14 copper ore. Těsně, ale... I see you've been exploring the old mine. You've got the adventurous spirit, that much I can tell. If you can slay 10 slimes, you'll have earned your place in my adventurous guild. Come on, už jsem zabil 10 slimů. Pokud jsi mě vážně tak úžasně sledoval, tak musíš vědět, že už jsem dávno, ale dávno zabil 10 slimů. Můžu to použít, aby to rostlo rychle. Já vím, že jsem to právě vyplejtval, jako, ale za to mě nemůžete vinit. Co bych s tím jinak dělal? Šetřil si to na něco užitečného? Ne. Ne. Buď hned, nebo nikdy. To je kód, podle kterého žiju. Buď hned, nebo nikdy. A hádám, že brzo bude čas pro nás, abychom končili. Vím, že bych si to měl uložit jednou zase.
a nenechávat tady tu hru prostě jenom jet. To nebylo chytrý. A zase, když se vyspím, tak vím, že přijdu o jeden den, který jsem mohl využít nějak líp, nějak jinak. A pojďme pozbírat pár věcí po městě, aby jsem mohl říct, že jsem něco udělal s tím dnem. A pak se půjdu vyspat, uložíme si to a uvidíme se příště. To zní jako plán. Vyplit vám jeden den pro to, abych mohl ukončit tuhleto epizodu. Aspoň je to chytrý a dobře využitý. Já to začnu ukončovat už tady, ať jsme ready na to jít spát. Já strašně moc doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že vám přišlo uklidňující a relaxující. Pokud ano, určitě budu rád, když se budete dívat i příště. Budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. A to bude prozatím všechno. Díky strašně moc za to, že se koukáte. Zatím se mějte. Bye bye.